Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Herčík. Pan Jan Herčík je běhlastný veterinář pražský i mimo pražský, protože ordinaci nemáte přímo v Praze, ale kousek vlastně vedle, že jo? A já, co znám lidi, tak vždycky polovina říká, že k vám jezdí s takovým pyšným výrazem vždycky. Jakože vy se o ty jejich miláčky postaráte nejlíp. Víte to? Teď jste mi to řekl. Jo. No nedělejte, že jste to nevěděl, jak to vidíte, kdo k vám chodí, ne? Oni přicházejí s tím výrazem, ale jak odcházejí, to nevím. No ale že vidíte i kdo k vám chodí, že jo, tak víte, že patříte mezi takový předně vyhledávaný veterináře. Tak samozřejmě asi je to důsledek vaší kvalitní práce, ne? Doufejme. Doufejme. Prosím vás, ta veterina, to je jeden z nejrychlejších podle mě se rozvíjejících oborů vůbec. Já to sleduju mimoděčně na svém okolí, protože já teď žádný zvíře nemám. Ale ne tak, když slyším, co najednou mě řeknou, že jde na operaci pes se srdcem, nebo že je kardiak. To je pravda. Já ho pohladím a řeknu, opatrně, je to kardiak. A někdy mám takový divný svědění v zádech, jestli tam to není malinko dál než ta lidská medicína. Co myslíte? Je pravda, že to udělalo strašný skok dopředu. Čo? A ne, že už máme specializace úplně stejné, jako jsou v humánní medicíně. A, takže skutečně už máme odborníky na kardiologii, dermatologii, na reprodukci. Docela zajímavá specializace. Jo, čili tam už začíná to samé, co u lidí, jo? Ano, ano, ano. Taky přijde dvojice a... Pes s fenou, že by chtěli, aby teda... A nejde to. Nejde teďko... to, čili vy pejskovi odeberete a pak z ledničky fence dáte? No to s tím odebráním, to se mi jednou stalo, že tam přišli s černýma ruskýma teriérama, to už je strašně dlouho, a že potřebovali inseminaci. A teď mi vyprávěli příběh, co se jim vlastně stalo, že byli někde na nějaký veterině, potřebovali udělat ten odběr, pan kolega to udělal, dal to do nějaký zkumavky, ale místo toho, aby si na to použil nějakou pipetu, tak vzal tu dlouho a začal nasávat. Pak polknul. Utek z ordinace, přišel zpátky, dal jim účet na dva Jamesony a tím to skončilo. Končilo, to byla dezinfekce. Tak s tím přijeli k nám, aby jsme to dokončili. Abyste to nedělali. No tak vy tam máte asi o kuriozní takovýhle příběhy, jak si, nebo o to nemáte nouzy. Ale jedna z věcí, co mě vždycky zajímá u těch veterinářů, je, napadlo vás nějaký zvíře někdy? Jako... Do jeje. Jo. Mockrát. Ale spíš v tom začátku, když jsem byl ještě mladý a jedlej. Teď už jako, když jsem zestár a už jsem nejedlej, tak už mě nekoušou. Oni to cítí, jako že to je cítě, no, starší maso, jako? Ano, no. Že to je odleželý už, jako. No, oni, ale... oni mají dobrý čich. No, no, no. Ne, ale jako kous vás pes třeba, nebo něco takového? Mnohokrát a třeba takový kuriozní příklad byl nějaký středoaziat, který měl takovou malinkou ranku tržnou na boku. Mm-hmm. Panička s ním přišla, říkala, on je strašně hodnej. A tak jsem říkal, nebudeme ho celkově uspávat, je to malinký. Uděláme to v lokále, připravil jsem si všechny věci. A vzal jsem si nejdřív to lokální umrtvení, jehelec jsem měl připravený, pinzetu, a jak jsem se dotknul v okraje té rány, on se otočil, udělal chňap, takhle mi vykous tu žílu mojí, on tam mi takhle vykoukla z té ruky. Teď jsem na to chvíli koukal já, ta panička taky, jak jsem měl ten jehelec, tak já jsem si to rovnou tam začal. No. Začal. A... A místo tomu psovi jsem si tam dal ten stechia a v tu chvilku omdlela ta panička. Takže tam byl ten pes, já, omdlela panička. Nejzdravější byl pes v ten moment. No, ale on se mi přestal všímat v tu chvíli, kdy já jsem ho zase pustil. No, tak pak se probrala paní a dohodli jsme se, že se to odhojí jenom lokálně, že není potřeba to šít. Šít, no. Jo. Už jsme ji nikdy neviděli. Neviděli, teda, to se jí nedivím. Ale já jsem to párkrát pozoroval. Jednak
Jeden druh mě přijde, to mě můžete opravit, vy to znáte líp. Ty psi, co tam jdou, ty blbí nadšeně v domění, že jdou na vystoupení nebo co. Takový kretenci, jako tam. No, myslí si, že bude lítat aportek asi. Pak jsou ty, co tušej, ale jdou zlomený. Tako, tak to. A pak jsou ty, co jsem já. Jak je zašprajcované. A oni ho táhnou na tom vodítku a on má takhle ty pracky chudák. A oni ho tam dorvou. A tam on rezignuje. Většinou tak zůstane až do zákroku. Nebo myslíte si, že tam vyčlenění ještě? Oni to poznají přece. Ještě tam je taková jedna kategorie. Tam patří jeden německý ovčák, který v ordinaci si nechal udělat úplně všechno. Mm-hmm. Ať jsem dělal cokoliv, on stál, ani se nehnul. A on čekal na svoji chvíli. Až jsem jednou musel z ordinace projít přes čekárnu. Já jsem vyšel, nevšiml jsem si ho, on si mě všim. Kous mě do zadku, 3 dny jsem si nesed, ale to bylo okamžitě, jo? Ten vyjel, rafnul, nečekal na nic. Ale mám pro něj pochopení. No já vlastně taky. No. V té ordinaci to nejde, tam je pes zihlej, ale v čekárně, hele. Tam už to šlo. Tady seš jeden z nás. Já bych poprosil, rád jsem si schválně, protože jsem si říkal, bude tam pan doktor Herčík, byla by škoda toho nevyužít. Tady má kamarádka Křečka ale od rána nesvůj nějaký. A pak tam máme ještě jedno zvíře. Tady máme, vidíte, že Křeček má bydlení jak málo kdo, ale on teda teďko vylez, my jsme měli problém, že on celý den byl zalezlej, vůbec nechtěl vylít, tak jsem myslel, jestli nemá depku. Ale to může mít. No, ale takhle na první boku, když se na něj podíváte, tak myslíte, že je ready? Nebo ho chcete prohmatat? Znáte ten příběh s tím Křečkem, jak přijde ten chlapeček a má tam v té okurkové flašce toho Křečka a takhle se tam ten veterinář pokouší šáhnout, se zakousne, on udělá tohle, že a pak už jednou udělá plesk od toho stropu zpátky. Lepší, když to chytne majitel, mohl byste mi ho podržet? Toho Křečka. Mm-hmm. Kde se to odvírá? Bych to zkusil třeba tady. Díky, já jsem dlouho klecí nepřišel. Nevím, dával Křečka. Jo. To je zajímavé, já mám plno Křečků na chalupě. No tak, pocem ty. No tak, tady ho máme. Já nevím, on trošku tak jako mě... No tak byste ho vzal teda jako za pačesi. Takhle mu nic neudělám. No nevypadá to, hele. Jako, to, že vy to řeknete, to já tomu nemusím ještě věřit, to by musel říct on, že mu to nevadí. No ale tak když se mi zdá takovej jako zapšklej dneska trošku, nehraje si vůbec od rána, co tam sledujete? Jestli má dobrý žrádlo? Ne, no jestli má dobrý žrádlo, ale jestli to, co z ní prochází, tam je, a to tam je všechno, tak si myslím, že Křečkovi není nic. Co z něj prochází? Hele, a na co je tady tohleto? Na hraní. Já vím, a jakože tím probíhá. Zkuste to. No, aby to nebyla potrubní pošta, teda. No. To je potrubní pošta pro tebe. No, právě. Nevím, kudy se to otvírá, ale určitě to proběhne. No to nevím, to vypadá... Nemáte tam stěnu zataženou? No, mohla byste být tak hodná, když vidíte, že s tím nemůžeme... My už jsme Křečka měli dávno, on nám opak sežral kocour, takže... Jo. Tohle jak se otvírá, nevíte? No tam jsme uvízli. Tam jsme uvízli. No. Počkejte, dejte to takhle. No asi, když tamhle je to, tak asi tady jede, asi jede dolů, ne? Nebo co? Ale je to a taky... A když to má jakože jenom, aby neutekl ven, že jo, tak on může jít ze spoda a pak se zjistí, že tam je konečná, jako vy myslíte, že on tamhle to vyleze nahoru? No a v tom případě, ale tady chytne tu depku, protože už neví, jak se má dostat zpátky. To máte pravdu, to je to takže... svinstvo, co mu kazí život asi. No, tak bych to vyhodil a bude mu dobře. A bude mu... Ne, ale stejně by mě zajímalo, aby ho tam rád jako zkusil. A co, tak nedá se to otevřít tady u toho oranžového? Já myslím, že by vám zdrhal, že se to nemá otvírat. No tak my to ale můžeme vyzkoušet. No hele, když jsme se rozhodli, že se tím proběhne, jak se tím proběhne. Já bych ho tam to pod odborným tím. Tak a jeden. No, jo, ten je šťastný.
No. A jedeme dolů, no, no to tam. Abych to zavřel. No, já bych to zavřel taky. Ale on se hrozně bojí. Ale nevnášejte do toho hned tuhle hysterii, že se bojí. Já ho vidím zblízka, ten se rozářil od rána. No, on umí pomalu dolů. Takže on umí pomalu i nahoru, podle mě. To nevím, to není prokázaný. Zvlád to je ale zdravý. Je to od toho. No tak dobrý, tak sečka jsme dali do pořádku. No, no jo, ten je úplně jiný kafe teďko. Ten má jinou náladičku. No a teď tady mám horší případ. Vy jste se na mě připravil kousky. Nevíte, co to je? Strašilka. Strašilka, no. Ale ona je invalidní. Ona má pahejlek místo jedné nohy. Můžete se na ní mrknout? Tu bych nerad bral já jako do ruky. Mrknout se na ní můžu, ale to je tak všechno. Jo, jako vy nemůžete vyšet? Podívejte, ona dělá jako, že je blbě. Jako. Vidíte to? Vidím, vypadá, že má závratě. Já jako. Se jí vůbec nedivím. Takhle, kouká nahoru, ne? To kouká všude. Opatrně, jo. No tak když už jí upadla jedna, tak může i druhá. Ježišmarja, podívejte vlastně, no. Tak pojďte si ji vzít, zase musíte držet dvě tak jako počkejte, majitele. Takhle, aby jsme nestínili, já jako, ty bláho. No vidíte, ona už se zpamatovala. No a teďko vidíte, ona má místo jedné nožky pahejlek. Myslíte, že to je v pořádku, hojí se to? No, když ji budete dobře zalejvat, ona se to dohojí. On se zalejvá strašilka. Já jako ona, podívejte. To dorostlo. No, hele, jak dělá na mě, mává. Ona na mě má, ahoj, no. Jo. Pardon. Já myslím, že ji tam vrátíme. Jo, a, no, a ona se zase šťastně udělala, takový pozdravný jako ten. To já totiž třeba strašilku jsem dneska viděl poprvé. Já už jich viděl. Jo. Ale my měli doma strašilku. Prosím vás, je něco, co jste neměli? Ještě jsme měli pakobelku, pak jsme měli skrýpkana, ten byl takhle velký, ale za kouzlo kocour taky. Jo, tohle teda není pořád na vytahování tady. Ale u vás to všechno skončilo za kousnutí. Ne, jenom křeček a pavouk byl za kousnutí. No, křeček a teď mají psa, co umí tady tohle. No, oni jsou takový snoby trošku přes zvířata. A co byste mi třeba doporučil, pane doktore, jako v rámci vaší veterinární praxe, jaký zvíře byste mi doporučil, aby mě to dělalo jako dobrou náladu, ale nebylo s ním moc starostí? Pejska určitě, voříška. Pejska? Já měl pejska, to bylo ohromné, dost starostí s ním bylo, jako musí se mu člověk hodně věnovat, že? No ale to vám právě dělá tu radost. Já vím, no, tak taková rasa podle vás doporučená, Ale vy si udělejte veterinární pořad nějaký. Nicméně řekněte to Ester, co byste ráda, toho vašeho, že? Norský lundehund. Lundehunda. Znáte Lundehunda? No, tak na to, že jich je 14 v republice, tak ještě jsem 14, neměl tu čest. Prosím vás, a ten Lundehund, je možný, že on má taky třeba artrózu nebo něco, když umí tohleto? No to bude mít úplně něco jiného. Jo. Ne, ale tohleto, není to nějaký zvláštní, že on může se takhle jako vykrucovat? On chytal papuchalky. Tohle není pořád na vytahování. To se nemůže vůbec zastavit. Říkujte, no to jsme měli doma, ale... Já jsem vám to chtěla vysvětlit, proč dělá tohle. Přidějte pořád zvíře pro tebe a... A ještě mě řekněte, pak je pro mě další věc, která mě fascinuje, jsou někdy ceny těch zákroků, že jo? Kdy já znám případy lidí, kteří kvůli zdraví psa nebo nějakého domácího mazlíčka zaplatili ohromný peníze, dokonce si museli půjčit. Je to možný, protože jsou některé specializované výkony, které jsou už hodně drahé, jenom tím vstupem toho materiálu, který do toho přijde. A teď už se teďkon dělají náhrady kyčelních kloubů. To se taky dělá už u zvířat? Ano, běžně úplně. Dělají se operace vazů, patentované technologie a to už jsou drahé operace. No ne, že teda časem budou asi jezdit i sanitky, ne? Nebo jaký? Už jezdí sanitky, jsou malý sanitečky. No. Budou štěkat.
Tady v Praze už je to běžná věc, ve velkých městech to začíná a je skutečně fakt, že už ta záchranná služba pro zvířata funguje. A funguje je teda oddělená zatím od lidí, jo? Aby se mi nestalo, že pojedu s dogou, protože jí se udělalo blbě o chvíli přede mnou a máme stejný špital. Nejdražší operace? Vemte si, že už se teď operujou oči, dělají se jako náhrady. Jako kočce třeba, jo? Čočky, ano. Jo, že ona si ráno hodí čočky a jde hledat myš. Nenajde myš, tak ráno si dá si vyměnit. Z misky. A kde jsou myši? A myši jdou naproti s umělejma kloubama. Takže jestli se nevidí, ale slyší je. A ona řekne, vás rád nebudu, vy jste plný umělý hmoty. Tak, tak. A vaše největší specializace taková? Tak já dělám tu ortopedii a chirurgii. Takže... Ortopedii, čili když má třeba zebra plochý nohy. Ne zebra, ne, to jsou koně, ale když má plochý nohy třeba někdo, tak... No, tak to tak jako mlaská, no, no. Když chodí. Prosím vás, jako veterinář, máte nějaký třeba názor na myši? Jako myslím na zabíjení. Já už asi tuším, na co narážíte. Ne, tak mě to jenom zajímá, no tak... No stalo se nám to, no, my jsme měli v ordinaci teráriu, měli jsme tam hroznýše, krmil jsem ho potkanama, on už byl velký, a jedno se stalo, že nám ten potkan utek. A utíká nějak po té klinice a vrchní sestra mi říká, že utek Ferdovi potkan. No tak jsme honem rychle museli ho chytit. No a jak chytnete potkan, tak jsem ho tak jako trochu klep. A nesu ho tak tomu... Tak jsi to zabil, jo? No ano. Tak a nesem ho tomu Hroznýšovi, jenomže v čekárně seděla paní, která nesla potkana na ošetření. A teďkon... Teď se tam ozývalo Pepíčku a ona tam jako tak hledala a teď já jsem teda fakt nevěděl, jestli jste Pepíčka náhodou... Je tohle Pepa? Naštěstí nebyl, teda, jo, nebyl, no, tak to byl ten z toho terária, ale tenkrát jsme teda... Byl to nervák a nicméně, když ten potkan to já zažil i u toho pana doktora taky, že chodí maho tady, že jo, a tak dále, ale na druhou stranu, když máte třeba na chalupě myši, no tak na jednu stranu vám ty humanisti říkají, že nemůžete vraždit. No ale když budete jezdit s každou myší někam do lesa, no tak se na tu chalupu už nedostanete. Že? No ne, tak co je ta cesta teda? Tak tohle, to nevím, to já nevím, jak by se to mělo správně řešit, no. Já jsem je dával tomu Ferdovi, tomu Hroznýšovi, no. Což je taky řešení. To bylo řešení, kolik on jich sežere za den? No tak on žral tak po určitých intervalech, tak jemu stačilo jednou za 14 dní. Jo, někdy, jedna myš? No, byl bohatě, no. Já vím, má to na chalupě, jako mít Hroznýše. Tam budu mít bedny s potkanama a čekat, až on vytráví. Tak by to chtělo asi víc Hroznýšů, no. Já, že bych měl četu koček a Hroznýšů. A čekal, jak to dopadne. A čekal, on teda Hroznýš by si dali kočku asi, že jo? No, on pak už baštěl i králíky malý, no. Jan Herčík!